Představte si, že šermujete 100 let a na začátku vás nějaký člověk naučí techniku Sturzhau. Tím člověkem není nikdo menší než šermířský mistr Hans Talhofer. A po 100 letech se dostanete do šermířské školy Joachima Meyera. A ten vás Sturzhau začne učit znovu. Myslíte si, že bude lepší? A co kdybych vám řekl, že je horší? Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady tentokrát s dlouhými meči a s technikou Sturzhau, kterou si ukážeme, jaký popsal Hans Talhofer a jaký popsal Joachim Meyer. Takže co máme nakresleno? Nakresleno je toto. Zajímavé na tomto obrázku je, že opět nijak zásadně nekoresponduje s tím, co je potom ve výsledku napsáno. Dokonce je to tak, že na tomto obrázku jsou nakresleny vlastně dvě rozdílné techniky. Ta moje figura provádí onen zmiňovaný Sturzhau a druhá figura je nakreslená po doseku Oberhau. To znamená, ty dvě figury spolu vlastně nijak zásadně nekorespondují. O čem je technika Sturzhau? Stojím proti soupeři a je to takzvaný zahajovací sek, to znamená, je to sek jakoby na otevření boje a je to vlastně sek, v kterém je to sek s fintou. To znamená, útočím na soupeře, soupeř se mi kryje a já v tu samou chvíli překlápím hrot a útočím na soupeře hrotem. To znamená, zahajuji sekem, ale v zápětí přetáčím do bodu. Ještě měl bych použít druhý nohy, abych měl ty, co jsou přímo v tom vyobrazení. To znamená, rozjíždím sek a překlápím hrot proti soupeři a zasahuji bodem. To samé je i z druhé strany. To znamená, rozjíždím sek, překlápím a zasahuji bodem. Toliko je jakoby popsáno nebo vyobrazeno v Hansi Talhoferovi. V Meyerovi, který ovšem si zakázal bod nebo má zapovězený bod, je tato technika zobrazována tak nebo popisována tak, že zaútočím, překlopím a překlápím tak, že zasahuju rubem, to znamená zasahuju krátkým ostřím soupeři na hlavu. To znamená, tento úder bude poměrně slabý a pokud bych chtěl soupeře nějakým způsobem dokončit, tak budu pravděpodobně pokračovat a zasáhnu plným sekem až vlastně v následné akci. Z druhé strany je to samé, to znamená, rozjíždím útok, překlápím, zasahuji rubem. A zase tady ten zásah bude příliš slabý, to znamená do nějakého souboje jenom na body, tak samozřejmě ano, mám vysoký zásah, takže mám vysoký bod, ale pokud budu potřebovat soupeře nějakým způsobem ukončit, tak budu opět potřebovat protáhnout sek, přidat a zakončit plným sekem jakoby z obnovy. To znamená vrátíme se k Hansovi Talhoferovi, to znamená to, co Hans Talhofer řeší vlastně v jednom tempu, to znamená útok sekem a návazný bod, po případě z druhé strany útok sekem a návazný bod, řeší Meyer o tempo delším postupem, protože po zásahu musí provést ještě finální zakončovací sek. Ukážeme si to teď ještě jednou s ochranným oděním. A já zase této pauzy využiju k tomu, komu se líbí naše videa, tak poprosíme like a odběr. Pokud chcete podpořit naši tvorbu, tak dole pod videem uvidíte odkaz na Patreon. Poprosím, pojď z téhle strany. Takže nejdřív zahájení podle Talhofera. Ještě jednou. Rozjíždím sek, překlopím a zasahuju pod masku. Z druhé strany. Zde. Ještě jednou. Zde. Teď si ukážeme Sturzhau podle Joachima Meyera rovnou s následnou eskalací. Takže zde z jedné strany a z druhé strany. Ještě jednou z téhle strany. Takže Sturzhau podle Talhofera a Joachima Meyera. Budete-li se nás chtít na něco zeptat, tak dole pod videem rádi vám odpovíme. Zdenál a Borek, díky a